Naším dnešním hostem je studentský tajemník rektora Jakub Drábek. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Tak vy jste sám nikdy nebyl členem studentského spolku, jestli to říkám přesně dobře. Tak co vás lákalo na funkci studentského tajemníka? Ta funkce mi byla nabídnuta a člověk roste s úkoly, tak jsem si řekl, proč to neskusit a nelituju toho, je to výborná zkušenost, každopádně. A nebál jste se té funkce vzhledem k tomu, že jste sám nikdy ve spolku nebyl, tak jestli vám samozřejmě, nebyl... a právě o to byla větší výzva. A s jakýma výzvama jste se musel vypořádat, jestli si vzpomenete na nějakou opravdu velkou, která vám dala zabrat? Opravdu velká byla v podstatě synchronizovat způsob rezervací takovým způsobem, z kterého vzniklo to workflow, ve kterém se aktuálně realizují úplně všechny rezervace, které jsou pod mou administrativou. Dobře. A jaký nejčastější problém řešíte tedy se spolky nyní? Nejčastější problém právě tyto rezervace. Vzhledem k tomu, že nejčastější problém je, že se akce buď musí zrušit kvůli tomu, že nedorazí řečník nebo nedorazí dostatečný počet lidí, a nebo právě kvůli tomu, že žádost o rezervaci místnosti je podána příliš pozdě. A teď by mě zajímalo, vy jste před Vánoci zhruba posílal vedoucím spolku mail, ve kterém jste uváděl, že rušíte bez výjimky smlouvu o spolučinnosti a ty spolky, které mají zájem pokračovat i v dalším semestru, tak mají tu smlouvu znovu uzavřít. Tak proč? Je to zejména kvůli tomu, že zastaraly kontakty, jelikož ne všechny spolky dbají o komunikaci na takové úrovni, která by mě zajímala, nebo kterou preferuji. Bylo potřeba minimálně zjistit, tedy kolik máme aktivních spolků ve skutečnosti, abych zbytečně neposílal relativně důvěrné informace ven a současně s tím, abych měl optimální nové kontakty a nové a v podstatě informace o nových vedoucích těchto klubů. A kolik nyní má Vysoká škola ekonomická studentských spolků? Aktuálně, protože ještě u závěrka těch nových smluv neproběhla, nemohu říct, kolik těch smluv je, ale na konci roku jsme měli 76 spolků, které nějakým způsobem fungovaly na škole. A je to velký počet? Je to velký počet, ale předpokládám, že ještě bude růst. No a ještě, když vy jste ve své funkci rok teď. A 10 měsíců přesně. Tak 10 měsíců a pamatuju si, že na začátku svého funkčního období jste říkal, že jako jednu ze svých priorit vidíte spolupráci s Unií. Tak jak ta spolupráce tedy probíhá, jak se rozvíjí a jaký vůbec pohled máte na Unii? Unie má jednoznačně velký potenciál. Bohužel aktuálně se domnívám, že tento potenciál není v podstatě vůbec využit. V posledních měsících na stránkách Unie přibyly, tuším, že od 27. dubna tam mají poslední příspěvek, nebo předposlední příspěvek. To znamená, že za několik měsíců přidali na své stránky pouze 2 příspěvky. Současně s tím stránky jsou zastaralé, protože ještě v některých sekcích je jako předseda inženýr Lokajíček, který již předsedou není, nebo prezidentem. Dobře, a vy jste i říkal, že plánujete spolu nějaké projekty spolu s Unií, tak je o jaké projekty šlo? Plánovali jsme spolu projekty, zejména co se týkalo nějaké podpory té kuchařky pro spolky. Ovšem, ten už je jaksi hotov a další projekty nevzešly. Dobře. Byla to spíš spolupráce typu, jaké věci by bylo potřeba zlepšit, což mimochodem právě z Unie vzešlo to, že by smlouvy o součinnosti se školou by měly být právě na rok. A to je z těch nejdůležitějších věcí asi tak všechno. No a ta Unie, ta vlastně měla za úkol zjednodušovat tu komunikaci spolku s vedením, pokud jsem to dobře pochopila. Což ve své podstatě nemůže od začátku fungovat vzhledem k tomu, že aktuálně dle jejich stránek mají zapsaných 27 členů. V momentě, kdy máme 7, k minulému roku, v momentě, kdy máme 76 spolků, tak nezastupují ani polovinu. Navíc někteří jejich členové neměli ani podepsanou smlouvu o součinnosti se školou. A který z těch spolků s vámi nejvíce komunikuje, nebo který je nejvíce aktivní v vašem pohledu? Nejvíce aktivní jsou samozřejmě ty spolky, které mají nejvíce aktivit. Takže co se tady toho týče, troufnu si říct, že nejvíce aktivní je Cashflow klub a jeho, dalo by se říct, divize Cesta úspěšných. Ty měly přes 100 akcí, jestli se nepletu, nebo minimálně přes 70 určitě. Na co si nejvíce vedoucích spolků stěžují? Myslím si, že nejčastější
věc k řešení jsou samozřejmě rezervace a potom dejme tomu, co by to tam... Já často slýchávám o propagaci nedostatečně. Propagace, ale tohle je všechno spojené s požárními předpisy, které já ani nemohu ovlivnit a popravdě řečeno bych je ani ovlivňovat nechtěl. Požární předpisy tu nejsou kvůli tomu, aby znepříjemňovaly život studentským spolkům, ale proto, aby zachraňovaly životy. A troufnu si říct, že v momentě, kdy je cenou za záchranu lidského života to, že nemůže být někde umístěn leták libovolně, je velmi malá cena stále. A finančně podporuje škola ty spolky studentské? Finančně podporuje škola spolky, dokonce i velmi transparentně z grantu rektora Vysoké školy ekonomické a České spořitelny. A jak využívají spolky ten grant? Různými způsoby. Nejčastěji je to na propagační materiály a na tvorbu webů. Méně často to je potom na samostatné akce, typu výstavy fotek a nějaké ceny pro výherce, to je nejlepší a tak dále. A stalo se někdy, že jste vy zrušil nějaký studentský spolek? Ano, byl jsem nucen jeden studentský spolek již zrušit z důvodu hrubého porušování vnitřních nařízení a předpisů. A o jaký šlo spolek? Můžete to bych nechtěl uvádět. Každopádně se jednalo o stěhování mobiliáře v nových učebnách, které jsou elektrifikovány, což v podstatě už s třetím incidentem vyústilo ke škodu, která byla v tisících a vyhození celého křídla z elektrické sítě. Následně tento klub stěhoval nábytek znovu o týden později. Nešlo postupovat jiným způsobem, když domluva nebyla akceptována. A může student sám, bez toho aniž by měl nějaký studentský spolek, tedy zorganizovat nějakou akci, zarezervovat si ty místnosti? Může, děje se to, ale je to vždycky pod záštitou nějakého klubu. Mm-hmm. Čili ta soustažnost, nebo ten postup je takový, že student pravděpodobně požádá mě a já mu doporučím podle toho, o jakou akci se bude jednat klub, který by mu tu akci zaštítil. Už se to několikrát stalo, s akcemi nebyl vůbec žádný problém. A kdybyste teď mohl poskytnout takový stručný návod, jak si teda svůj studentský spolek založit, tak mohl byste nám říct? Nejdůležitější je mít vizi, co ten spolek samozřejmě chce dělat, sepsat stanovy, které já potom nějakým způsobem vyhodnotím a řeknu k tomu svůj názor, pak se když tak poupraví, mít seznam pěti aktivních členů, pěti studentů, kteří nemají přerušeno studium a kteří nejsou v zahraničí. A pak už se v podstatě podepisuje smlouva. Dobře, tak já vám děkuji, že jste byl dneska naším hostem. Děkuji za pozvání ještě jednou. Pokud chcete zůstat v obraze i nadále, sledujte nás a odebírejte náš kanál.